doba je tak zlá, že i pan prezident se minulý týden těžce zranil. Nevím, jestli čtete noviny nebo to zaříznou přivolení. Zpíval si v koupelně svou oblíbenou. Tam musíme zvládnout. A kde to byla vtrku? Teď přiběhla Líby, je otevřela dveře od mramorové koupelny na hradě. On tam stál, bílým županem krve, jak z prezidenta. A jenom zpráská ruce a říká, pane bože! A za ní tak otočil s ledovým klidem a říká, Já jsem chtěl říct, dámy a pánové, že na závěr se vždycky vybírá nějaká taková píseň, aby jsme mohli společně tak jako... A... No to už ne. Ale... Ostatní by už nemohli. Nezlobte. Chtěl jsem říct si, že... Přemýšlel, co byl. A... Napadlo mě. Je to divný, ale napadlo mě. Že většina věcí napadá v hlavě. A akorát mi to poslední dobou něco klepe, to budou ventily. Zajdu si s tím. Já při sobě nosím vždycky veškerý papíry na auto, na hlavu, na záchod, všechno. Je důležitý mít papíry. A pak jsou situace, že když nemáte papíry, někdy jsou to zvláštní situace. Ne vždy prst postačí. Na závěr, už toho nechte, nebo šláknete. Na závěr, přátelé, ještě jednou Káďa. Bude to směs jeho pomalých melodí, slavné filmové melodie. Karol, nevím, hrál ve filmu. No Karle, no řekni to s... Romance za koruny. Z té pochází první píseň Mít talent, co měl pan Palíny. Potom přichází píseň, kterou kluci v referénu budete zpívat vy. Já vám to jenom nahodím a vy to dáte. Jsi krásná, jsi krásná. To bude vaše. Pak je ta slavná Jdi za štěstí, to je z pohádky, jak se budí princezny, ale všichni vědí. Potom Buď s Bohem, brácho z dětských let. To je taky krásná píseň. A na závěr, přátelé, to je zpráva především pro dámy, velmi důležitá, budeme hledat ptáčka. No kde pak ty ptáčku hnízdoma nepochopila? Tak může. Paganini.
zrna bych já ti trilky hrát. Mít talent, co měl Paganini, svou slovy sám bych v dešti stál. Já bych stál Jurášku, kde jsi? Rozáru.